Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu bych konečně rád zabudoval do nějaké úhledné krabičky tyto transformátory, které používám pro galvanické oddělení. A to proto, abych to nemusel vždycky takto složitě a zdlouhavě přepojovat drátama, ale abych normálně měl výstupní zásuvku, do které se budu moct připojit spotřebič. Tyto transformátory jsou celkem staré, jsou z rozvaděčů, kde sloužily k přeměně 400 V na 230 V a já je tady používám k přeměně 230 V na 120 V. Takže tady takto napětí snižuju a pokud potřebuju zase zpátky 230 V, tak je opět zvýším tím, že použiju druhý stejný transformátor, akorát že naopak. Můžeme vidět podle určité povrchové koroze, že transformátory jsou opravdu už, řekněme, jeté. A proto se je takto snažím používat na poloviční napětí, když bych samozřejmě mohl pustit tady 230 V, tady mít 400, tady zase zpátky 230, tak mě to přijde bezpečnější takto na poloviční napětí. Dále bych také rád řekl, že tyto transformátory nepoužívám ani tak kvůli své vlastní bezpečnosti, jako spíše kvůli měření osciloskopem, takže v tomto videu si mimo jiné vysvětlíme, k čemu to je a proč je to potřeba. Tohle samozřejmě nejsou bezpečnostní transformátory, mají tady takto vynutí navinuty přes sebe, což není úplně ideální, ale co se dá dělat. Jinak bezpečnostní transformátor vypadá tak, že tady má prostor pro primární vynutí a prostor pro sekundární vynutí a ty jsou takto odděleny plastovou přepážkou. Takže u těchto bezpečnostních transformátorů se nemůže stát, že by například jeden závit ze sekundárního vynutí spadl k závitům z primárního vynutí a pak už by byla mezi náma a vstupem pouze izolace dvou laků. Tady mám takto znázorněné, jak bych to chtěl udělat. Takže když půjdeme od vstupu, tak tady mám fázi a nulák a to přes dvoupolový vypínač spojím takto s primárem prvního transformátoru. Tady dám takto 250 V varistor a tady bude první zásuvka, na které bude vývod 120 V. A tady pak bude druhá zásuvka, na které bude vývod zpátky 230 V. Tady samozřejmě druhý varistor a pak tady bude ledková kontrolka, která bude indikovat provoz. Tohle to dám do této krabičky, která je od nějakého zabezpečovacího systému. V práci vyhazovali, tak jsem se ji ujal právě kvůli této krabičce. Nevím, co je uvnitř, nerozumím tomu, nicméně velikostí je naprosto ideální. Takže tady bych rád dovnitř dal tyto dva transformátory a pak tady někde podle situace navrtal dvě zásuvky. Dále bych tady pak rád někde dal vypínač. A taky v tomto případě jak je rukojeť, protože transformátory jsou celkem těžké, tak aby se zařízení dalo dobře manipulovat. Teďka bych rád na univerzálním schématu spínaného zdroje vysvětlil, proč to celé dělám a proč je důležité galvanické oddělení při práci s osciloskopem. Takže základem je to, že když mám sondu osciloskopu, tak tady tento záporný pol, nebo tato krokosvorka je spojená s uzemněním v zásuvce a to je před proudovým chráničem spojené s nulákem. No a když já tady mám takto můstkový usměrňovač a chtěl bych měřit například napětí na gateu transistoru nebo na bázi transistoru, tak já bych si to chtěl tady uzemnit, ten osciloskop, a vlastně proti tomuto referenčnímu potenciálu, proti téhle zemi, tady měřit napětí. Takže tady bych si dal tu kladnou sondu, řekněme, na tu bázi. No jenomže problém je ten, že tím bych si tady spojil tento nulák před usměrňovačem s tímto mínusem a tím pádem bych měl v jedné půlvlně zkrát. Takže pak v okamžiku, kdyby jsme byli v záporné půlperiodě, a na fázi by byl zrovna minus a na nuláku plus, tak se stane to, že tady takto bude elektřina touto diodou do minusu a tady se to uzavře obvod, takže o tuhle diodu přijdem a půjde to takhle do zkratu přes tuhle diodu. Což je ten hlavní problém. No a proti tomuhle existuje jednoduchá obrana a sice ta, že fázi a nulák oddělíme. Takže tady si takto dáme trafo, tady si dáme L a N a tady už pak máme dva plovoucí výstupy, které si zapojíme takto na vstup. No a teďka, když já se tady uzemním, tak už tady můžu úplně klidně měřit na tomto gateu nebo na bázi a už mě tady nemůže procházet proud, protože tady je pouze magnetická vazba, tady to není jak elektricky spojený. Takže tady mám fázi a nulák a tady mám sekundár trafa. No samozřejmě tam prochází nějaký malý proudy kvůli kapacitní vazbě, protože trafo si můžeme představit tak, že tady je vlastně kondenzátor, což je parazitní kapacita mezi jednotlivýma závitama. Nicméně tento proud je opravdu zanedbatelný. A spínané zdroje mají ještě jednu velkou výhodu, a to tu, že pracují s napětím řekněme od 80 do 250 V, takže já tady nemusím dávat plných 230 V a můžu tady dát třeba jenom 120 V a tím pádem, kdybych se tady omylem šáhl, tak tam mám nižší napětí za prvé, za druhé mám větší rezervu při připojení osciloskopu, takže neriskuji jeho poškození a můžu tak bezpečně měřit. A samozřejmě musíme počítat s tím, že při nižším napětí tady bude větší střída a tudíž ten PWM signál bude vypadat trošku jinak, než kdybychom neměli 230 V. Thank you.
jsem si konečně nakoupil součástky, které k úpravě potřebuju. A nakonec jsem se rozhodl, že zásuvky nebudu dávat z vrchu a nebudu je dávat ani z boku, ale dám je takto ze předu, protože když trafo posunu víc dozadu, tak se tam naprosto bez problémů vejdou. Budou takto dvě nad sebou, jedna 120 V a jedna 230 V. A spínač dám podle situace buď to na dně, a nebo ten už dám na bok možná. Dále jsem se rozhodl, že krabičku použiju tak, aby tyto otvory byly vepředu, pro případ, že by se trafa zahřívaly a že bych později chtěl dozadu dát větráček, tak aby vlastně vzduch šel skrz celou krabičku. Dále jsem si koupil madlo, abych mohl krabičku přenášet, a nebo aspoň nějak přesouvat po stole ideálně. Dále mám samozřejmě průchozí vidlici, která má takto zásuvku na druhém konci, kabel a kabelovou průchodku. Bohužel se musím vzdát tady těchto konců, protože mají vyřezané díry na konektory, což je pro mě naprosto nepoužitelné. A budu se muset smířit s tím, že to nebude takhle precizní. Ale každopádně já se pokusím si je obtáhnout na kousek kovu a pak si je následně vyříznout. Tak aby byly bez otvoru a abych tam mohl zabudovat zásuvky. Další krok bude, že si z těchto zásuvek odstraním zemnící kolíky. Ono to vypadá tak, že tady je takto svorkovnice a stejšel výstupek, který se tady pak rozlisoval a tím pádem to drží, takže já se to pokusím tady odvrtat a doufám, že moc nezničím zásuvku a že se mi podaří se zbavit zemnícího kolíku. Následně si u transformátoru změřím orientaci jednotlivých vynutí a obvod zapojím tak, aby fáze byla ve fázi s výstupem zásuvky. To znamená, že když tady si takto vezmu vidlici a tady bude fáze a ta bude v kladné půlperiodě, tak tady bude taky kladné napětí a tady bude taky záporné napětí. To znamená, že to nebude v protisměru. To si pak vysvětlíme, z jakého důvodu tohle dělám, nicméně nutné to není. Já tady mám konečně přišroubované madlo, takže krabice se dá takto pohodlně přenášet. Takhle se to jeví i celkem vyvážený. A já teďka vyvrtám díry na trafa a dám tady trafa. Krabička je teďka navrtaná a já bych si všechno rád zapojil venku a pak to tímto směrem dostal do krabičky, protože krabička se nedá rozdělit na dvě poloviny a je takto průchozí, takže já to takhle zapojím a následně to celé provlíknu krabičkou, tak abych se zastavil u těch zásuvek tady, protože ty už by skrz neprošly a následně napojím druhý konec takto na vypínač.
Zařízení mám hotové a jdem si ho oživit. Tady mám takto spínač. Tohle to váží asi 10,5 kg, takže jsem strašně rád, že jsem dal tu rukojeť, protože bez ní bych to absolutně nezvedl. A tady jsem si jak to zásuvky popsal. Tady je jak to 120 V a tady je 230 V. Tohle je tady zatím jenom takto nalepené páskou. Nicméně až se dostanu k samolepkám, tak si je vytisknu. Další věc, kterou bych tady ještě rád přidal, tak je kontrolka. Protože teďka tady žádná není a já nevidím, jestli je to zaplý nebo vyplý. Takže si musím pamatovat, v jaké poloze je tady zapnuto, v jaké vypnuto. A jdem si rozměřit, jestli všechno funguje. Takže teďka nejdřív pípák. A já si změřím, jestli funguje uzemnění. Takže tady takto zemnící otvor ve vidlici proti krytu. Teď si dám odpor na 20 kΩ. Nebo můžu i na 200. A vyzkouším si, že zásuvky proti sobě mají nekonečný odpor, že nejsou nějak spojený. Takže tady bych měl mít jedno vynutí. Tady jedno vynutí. Tady by nemělo být nic. Tady by mělo být takto nekonečný odpor. A tady by mělo být další vynutí. Což funguje. Teďka teda jedno vynutí proti zemi by nemělo mít taky nic. Proti kostře. V pořádku. A druhý vynutí proti kostře taky nic. Takže jdeme si to zapojit do zásuvky. Tak teďka mám zásuvku zaplou a jde měřit napětí. Trafa jsou ještě vyplý, takže by tam nic být nemělo. Takže rozsah 250 V. A vyzkoušíme si první zásuvku. Tak nic, zapneme. A vidíme, že tady jsou 33 V. Co druhá zásuvka. A tady je 227 V, nebo 228. Zkusíme proti kostře. Tady není nic, to je v pořádku. A tahle zásuvka proti kostře, tady jak není nic. Teď si ještě s žárovkou to lehce zatížíme. Takže já trafo vypnu, tady takto dám žárovku do 120 V a měla by se slabě rozsvítit. Tady do 230 V by se teďka měla rozsvítit na maximum. A pokud jednu ze zásuvek zkratuju, tak by se měla rozsvítit žárovka na primární straně. No a jak jsem říkal o té fázové orientaci, že chci, aby tady byl plus ve stejnou chvíli jako tady, a tady zase minus, to znamená, že jsou zásuvky spolu ve fázi, tak to jsem se dělal proto, abych si je mohl zapojit do série. Když budu chtít víc než to napětí, které tady mám, to znamená 230 V, tak si je můžu takto zapojit do série. Levá proti pravé. A teďka bych tady měl mít napětí přes 300 V. A vidíme, že tady má takto 370 V přibližně. Jako nejvhodnější metoda odstraňování zemících oliků ze zásuvek, které tady teďka už nejsou, se ukázalo do svorkovnice prostrčit šroubovák a následně v tomto rysovaném spoji ulomit, protože vrtat to moc nešlo. Vrták mě pořád sklouzával, ale jsem si zásuvku nechtěl zničit. Takže takhle to šlo, takhle jsem se zbavil kolíku a zásuvky teďka mám takto pouze dvoupolové. A poslední věc, kterou bych vám chtěl říct, kterou teďka ukážu na trafu z mikrovlnky, je, že když do tohoto zařízení použijete větší trafo a následně to budete testovat přes žárovku při prvním zapojení, tak se vám může stát, že se žárovka lehce rozsvítí i na prázdno. To nemusí nutně znamenat, že byste tam měli chybu, a nebo že by trafo mělo tak velkou spotřebu na prázdno. Znamená to pouze, že tam prochází jalový proud. A pokud vám to vadí, tak s tím můžete udělat tu jednoduchou věc, že k trafu připojíte paralelně kondenzátor a tím částečně vykompenzujete jeho indukční charakter. A žárovka by měla lehce zasnout. Takže si to teďka ukážeme. Tady mám takto tři kondenzátory z mikrovlnek. Samozřejmě dají se použít i jiné. Takže takhle je to bez kondenzátoru. A takhle to dopadne, když ho připojím. Vidíte, že jas žárovky klesl. Čím líp bych to měl vykompenzované, to znamená, že by kapacitní zátěž byla ve větší rovnováze s indukční, tím méně bude žárovka svítit. Ale když už bych to fakt přepálil a dal tam opravdu velký kondenzátor, tak se zátěž stane kapacitní. A žárovka bude svítit stejně. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud tomu tak bylo, tak mě prosím dejte like a případně mě napište do komentářů, jestli je lepší takto další videa dělit do částí, anebo je publikovat v celku a mít třeba 20-minutové video.